hostem je teď krátce po deváté dokumentarista Petr Horký. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Já vím, že toho je hodně za vás teď v aktuální, v aktuální, moment, ale zajímalo by mě, co teď v té mánii převládá. Jestli je to kniha Století Miroslava Zikmunda, nebo jestli je to Civilizace sedm zákonů s egyptologem panem Bartou, nebo jestli je to ještě něco úplně jiného, o čem se zatím nemluví. <laughs> Tyhle ty dva projekty v mé hlavě, v srdci v duši, jako fungují nejvíc. Tím, že že knižka už teďka vlastně začíná svůj vlastní život, na který já vliv nemám a mít nebudu, ani ne za týden se objeví na pultech, tak tím pádem to spíš vnímám, jako že té knížce držím palce a tím i sobě a na všem, co jsme na ní dělali. Ale film Civilizace, to je projekt, kterým hořím už druhý rok, mám to, jsem toho jako plnej a tam to napětí samozřejmě pořád je obrovské. Dokázat to téma ubalancovat, aby si někdo neřekl, a to je další film o globálním oteplování, nebo to jsou další hlasatelé konce světa, to vůbec jako nestojí za řeč. Tak toto ubalancovat, tak to bude ještě dlouhá bitva. A nestat se známým apokalyptikem. <laughs> apokalyptikem. <laughs> Mě zajímá století Miroslava Zikmunda, protože máme společného učitele. Mm -hmm. já, já Miroslava Zikmunda nesmírně obdivuji. A chtěla jsem se zeptat, do jaké míry si myslíte, že jemu osobně, při jeho zdravotních potížích, které letošní rok měl a překonal, pomohla práce na téhle knižce? Jak... První věc, jenom si dovolím podotknout, že si myslím, že je učitelem i spousty našich posluchačů, že, jakože vlastně spousta lidí se učí a učila hromadu různých dovedností na jejich knížkách vůbec na jejich přístupech k životu. A vlastně z toho tím pádem i vyplývá odpověď na tu otázku, kterou jste mi položila. Já jsem přesvědčen, že živou vodou pana Zikmunda je práce. A je to naopak tak, že spíš i my jsme se snažili třeba brzdit některé jeho tempo a on naopak je zase jel ve vysokých obrátkách a toho činilo šťastným. Jedna informace, za všechny. E, šest hodin společně téměř non-stop jsme korektorovali třeba popisky k fotografiím té knihy. E, já jsem byl utahaný jako pes. Já jsem několikrát nabízel pane Zikmunde, pojďte to přerušit, navážeme zítra nebo jindy. Přece jenom je mu 98 let, 14. února mu bude 99. 99. <laughs> a on takový, Petře, počkejte, to přece doděláme. A jel pořád a když jsme se loučili, tak zářili jak slunce a říkal, tak to jsme si teda naložili. No, myslím, že půjdu spát, ale bylo to dobré. To je úžasný. Jeho nabíjí práce, smysluplná práce. Ještě se pozastavíme u století Miroslava Zikmunda, protože spousta lidí viděla váš počin v kině, stejnojmený televizní seriál. Mám si představovat, že ta kniha kopíruje něco z toho, co znám? Já jsem si to původně takhle představoval v tom roce to 2014, že, to bude, že se jenom jako sepíše to, co se nevešlo do filmu, protože těch rozhovorů byla spousta a hotovo. To jsem byl bláhový, jako kdybych pana Zikmunda neznal, protože on tak jako, no tak v zásadě zkusme to a na každém setkání, kam jsme jeli společně s Mirkem Náplavou, protože na té knížce pracujeme čtyři, Miroslav Zikmund, Vladimír Kroc, Miroslav Náplava a já, e, tak vždycky vytáhl nějaký materiál. Pánové, to byste nevěřili, co jsem našel v archivu a podívejte se na toto. A tady jsem vám nachystal složku a vytahoval úžasné věci. 5 cm tlustý fascikl písemností, které si v průběhu života psal a nikdy je nezveřejnil. To, to člověk začal číst a úplně najednou zmizel v souvislostech jejich práce, jejich života. Korespondence Zikmunda a Hanzelky. Jeden přece podstatnou část života žil v Praze, druhý ve Zlíně. Jakým způsobem spolu jakým způsobem se mnohdy i dohadovali o to, jak by knížka měla vypadat, jak by spolupráce měla vypadat, jak fungovali přesně kolem 68. 60. roku v době okupace, nebo kdy začala okupace naší země. Takže najednou ta knížka se velmi rozrostla a přímá ten film tam zůstává jako určitý leitmotiv, a jako příběh, na kterými věšíme ty jednotlivé přívězky, které se váží k popisu života nebo ke vzpomínkám životním pana Miroslava Zikmunda. Říkal jste, Petře, že Miroslav Zikmund vás neustále překvapoval tím, že z oh, archivu nezesporu. vyčarovával nové a nové věci. Dokázali jste i vy vytáhnout pro Miroslava Zikmunda něco, co pro něj bylo překvapení? Já vím, že vy jste to vlastně v tom dokumentárním filmu udělal, když jste ho zavedl do archivu. Mm -hmm. Myslíte Ještě něco? do archivu STB? Ano. Bezpečnostní ano. Složek. Tam tam pro mě nesmírně silný moment, kdy on se dívá, čte, čte si, kdo ho tedy udával, pak zavře tu, tu složku a říká dělám zatím tlustou čáru a jsem hluboce zklamán. A teď já si, já si říkám, on opravdu v tu jednu, jedinou chvíli dokázal udělat tlustou čáru a pak už se tomu nevěnoval. Několikrát jsme se toho dotkli samozřejmě i v kontextu knihy, protože i tam se to nějakým způsobem objeví a On tu věc pro sebe má uzavřenou. Věřím, že ho nějakým způsobem bolí nebo že některé věci musel přehodnotit, ale dokázal to uzavřít. Je to pojmenované. Takhle hmm. to tedy je. A toto já vnímám jako fakt desetkrát, tisíckrát důležitější, než kdybychom zveřejnili jména těch lidí, kteří tam byli uvedeni, Protože toto je způsob, jakým se vyrovnat s minulostí. To a pořád ještě s tím v naší zemi je problém, jako ujasnit si, co teda budeme dělat s tou naší minulostí komunistickou a okupační a podobně, tak toto je jedna z cest. Potřebuji-li to vědět, tak se to dozvím a pak se s tím srovnám. Neměním se ve mstitele, neměním se ve válečníka, ale jsem ho člověk, který něco chtěl vědět, ví to a teď s tím žije. Překvapili jste vy, Miroslava Zikmunka no, je ještě něčím. Otázka. Ano, ano. já jsem odběhla, no. protože neustále tenhle silný moment vlastně z toho dokumentu ve mě převládá. Tak ale vraťme se k já, otázce. Já jsem ještě k tomu dodám jednu věc. Podle mě třeba jedna. Jako, že to vlastně zafungovalo jako určitá ukázka kultivovanosti českého mediálního prostředí, ať už na novináře nadává kdokoliv, tak dámy a pánové, je tři roky od premiéry a opravdu všichni respektují rozhodnutí pana Zikmunda, že nechce, aby se ta jména zveřejnila. To je podle mě ukázka kultivovanosti mediálního prostředí u nás. A teď teda k tomu, jestli jsme my pana Zikmunda někdy překvapili, já jsem to vůbec nečekal, Tom samozřejmě autor svého vlastního archivu 75 let si píše deník, tisíce rozhovorů za sebou, v čem bychom ho mohli překvapit. A povedly se spíš různé detaily, například, že v knize jsou, je pár unikátních fotek, když se teprve zařizoval jeho dům a on tam uviděl fotky, když se stavěla a teprve vybavovala jeho slavná legendární knihovna, tak se jako úplně zarazil, říkal, a kde jste to vzali? To je... Takže spíš takové, že se nám podařilo objevit v jeho archivu něco, na co on už pozapomněl, protože toho tam jsou fakt 100 000 Těch materiálů. Tak toto ano, ale jinak ten, kdo si z hlavy vzpomínal vždycky na jména lidí, na souvislosti, tak to byl Zikmund. Kde se to tam bere? Je to, je, to, je to, genetická dispozice? Určitě tam musí hrát roli genetická dispozice. I jsem se o tom bavil s kamarádem a Jako, koukněte na to, je to to možný? Proč ne já? Teď? Proč on? V 99. A člověka to na druhou stranu nesmírně motivuje, aby když si nemůžu vzpomenout na jméno někoho, něčeho a podobně, abych si řekl, nebudu línej, vezmu tušku a papír, zapíšu si to, dohledám si to. A tohle je ta druhá věc. Jednak Určitě tady genetická dispozice a druhá věc fakt pracovní nebo vůbec osobní kázeň, že si neřekne, a to je jedno, a já na to kašlu, a to se pak nějak zjistí. Ne, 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 dohledat, dopsat, zapamatovat si to. A tím se i člověk kultivuje, tím se drží tu palici funkční a tím pak taky si vlastně prodlužuje život. Člověk musí posilovat tělo a musí a jste, posilovat hlavu. Vy jste byl nesmírně laskav, že jste mě nechal nahlédnout do korektur vaší knihy v kapitole 1 deníky mě překvapuje velmi krasopisný nápis Emil Vacík je vůl. <laughs> to bych od Miroslava Zikmunda skutečně nečekal. To je totiž strašně důležitá věc, že Miroslav Zikmund samozřejmě je chlap z masa a kostí. Mnohokrát jsme spolu vedli debaty o chodu světa, ale mnohokrát jsme se bavili o ženských, mnohokrát jsme debatovali o politické budoucnosti naší země a mnohokrát jsme se bavili o tom, jak nás naštval nějaký společný známý. Je to normální chlap a to je hrozně důležité, že má tyhle ty rysy. A i od dětství, nebyl to od malička chlapec, který prostě již brzy věděl, jaké knihy bude psát mm Houbeles. -hmm. Je to pán, který prostě svoje dětství měl podobné jako kdokoliv jiný. A zrovna nad tou stránkou Emilovací vůl jsme krásně diskutovali s dramaturgem filmu Stoli tím Miroslava Zikmunda Honzou Gogolou mladším, který je velkým i teoretikem a filozofem a on říkal, já myslím, že to do toho filmu patří, protože jednak mnohý z nás takovou větu někdy napsal, anebo o mnohem z nás taková věta byla napsána a nehledě na to, nikdo z nás neví, jestli toto není jediný vstup Emila Vacíka do nekonečnosti. Člověk si často svůj život relativizuje podle lidí, se kterými spolupracuje třeba i proto, že je obdivuje nebo že pro něj něco přináší nějakou hodnotu. Stalo se vám někdy, že jste přemýšlel o životu Miroslava Zikmunda a řekl jste si, tak nevím, jak bych já takovouhle životní situaci vůbec ustal, jak bych se s ní popasoval, jestli bych z toho vyšel vítězně? Na jednu stranu tím, že se fakt známe přes 20 let a a tím, že jsme spolu točili ten film, protože až ten film otevřel spoustu otázek, o kterých jsme se mezi sebou začali bavit. Hromada lidí jsou přátelé celý život, ale neotevřou různá bolestná nebo tajuplná témata ve svých životech, protože jim to připadá nefér. Ve chvíli, kdy jsme začali točit film, tak naopak tato témata přišla na stůl, přišla na přetřes. A to jste si řekli před natáčením ano, filmu, ano. prostě, že hold, budeme se muset bavit i o tom, o, té, o tom skryté. Zazněla dohoda, že se smím na cokoliv zeptat a cokoliv smím natočit. A Zikmund má právo zase nad hotovým filmem cokoliv vyřadit. A on svého práva nevyužil. Nikdy nic nevyřadil. Ale zpátky k té otázce. Tím, že jsme ty věci mohli probrat takhle do detailu, že jsme se o nich mohli bavit, tak mě jeho život připadá pochopitelný. Vím, že nic nespadlo z nebe, ani úspěch, ani neúspěch, ani výšiny, ani dna jeho života. A v některých věcí jsem si vzal naopak po naučení při svých vlastních rozhodování a v některých situacích tak samozřejmě nebyl jsem vystaven zdaleka takovým, nebo aspoň zatím jsem nebyl vystaven tak obtížným rozhodováním, jako bylo po 68. roce opravdu kývnout a nechat se prostě vymazat z veřejného života, kde oni s Hanzelkou oba dva dokázali necouvnout a ustát a kdo tímto rozhodováním neprocházel, tak si myslím, že nemá právo říct, já bych to dokázal. To je... To jsou těžké věci. Proč říkáte zatím? No, protože nikdo neví, co bude. A to už jste trošku ovlivněn apokalyptikem Miroslavem Bartova, nebo ještě? To jsem, to jsem trošku ovlivněn i mojí letní pošetilostí mídlo na hradě. K tomu se určitě ještě dneska propracujeme. Chcete ne? se k tomu vracet? No samozřejmě. Tak to je... sám jsem to otevřel, to už. Nemusíme hned, ale, mm -hmm. ale i tohle ve vás vzbudilo ten dojem, že zatím. Ano, ano, určitě ano. Že člověk nikdy neví. Mhm. Mm O knižce Století Miroslava Zikun, Zikmunda jsme mluvili. Pojďme mluvit o civilizaci sedm zákonů. Já jsem trošku nadneseně a trošku z mm -hmm. řekla, že egyptologa Miroslava Bartu vnímá spousta lidí jako jezdce Apokalipsy. Je jim anebo jim není? Není, rozhodně není. On, jestli nás teď poslouchá, tak ho to zlobí. On veškerá ta jeho vědecká práce posledních snad 15 let, kdy se věnuje kolapsu civilizací a vůbec komplexních společností. Tak směřuje k tomu, aby naopak našel lék, našel radu, aby řekl, Bacha, může to skončit zle, ale máme tyto možnosti. Co udělat? Máme tyto příznaky, na které je třeba dát pozor, takže on naopak sebe velice vnímá, jako spíš někoho, kdo ukazuje to světlo na konci tunelu a kdo říká, tamhle se směřujme, na toto mysleme, na to to nezapomeňme. A vlastně to je i úkol toho našeho filmu, že já jsem do, toho, do té naší spolupráce vstupoval s tím, že přesně takhle to bude, takhle to ukážeme. A teď teda jste mě zastihla ve fázi, kdy jsem v té sinusoidě úplně dole a říkal si, tak teda to rozběřuje. To je tady. Těch. Přesně a nic nepůjde. A to vím jenom, že je prostě jednoduše daný tím, že mě zavalilo to téma a já se tím zase musím propracovat, dovzdělat, donaučit a pak člověk se posouvá dál. Ale zrovna dnes uh, Mirek Barta není apokalyptik, já jo. <laughs> to člověku, to člověku, tenhle ten stav, já jsem apokalyptik, jo? To, to, přijde prostě tím, že člověk je nedovzdělán, nebo že se to zkombinuje ještě s nějakými osobními věcmi a pak najednou všechno je špatně. Ne, naštěstí v mých osobních věcech je všechno v pořádku. Takhle ještě, moment, co si pod tou apokalypsou představujeme? Já si rozhodně nemyslím, že by měla začít světová válka, nebo že by najednou měl přijít nějaký smrtící virus a všichni lidi vymřou a bude nás tisíc nebo jich pět tisíc, co přežijí. Já jsem čím dál víc přesvědčen, v tuto chvíli, znovu říkám, to není objektivní stanovisko, to je můj moment, momentální pocit, že skutečně západní civilizace, euroamerická civilizace, nebo jak to budeme chtít nazývat, vyplnila svůj potenciál. A má teď velmi zaděláno na to, aby přišla nějaká jiná civilizace, která nás přirozeně převálcuje tím, že bude víc motivovaná, víc akceschopná a že my budeme nuceni nějakým způsobem se prostě adaptovat na nové podmínky. Když člověk přijede do Jižní Ameriky, do Guatemaly, do Mexika, do Hondurasu, tak tam stále žijí Májové, tam stále jsou lidé, kteří se hlásí prostě, já jsem Mája. Ale pochopitelně už nestaví dávno pyramidy, už by to ani nedokázali, jsou na ústupu. Takže můj momentální pocit je, že nastává taková ta doba, kdy budeme na ústupu. Prostě, no. jo, tak ještě štěstí, že třeba když to budeme brát z té euroamerické stránky, tak by nás to mohlo mrzet, ale když bychom to brali z té naší stránky tady v Česku pěkně rakouskou herské mocnářství, švejkování a tak dále, tak nám to zase tak strašně líto být nemusí. Dále i tady spousta věcí. Merojská civilizace v Sudánu, v dnešním Sudánu, byla vyloženě na sestupu, bylo tam už to vypadalo, že prostě končí. Najednou přišel technologický objev čerpadla, oni dokázali čerpat vodu z Nilu na mnohem větší vzdálenosti do svých polí a naopak nastal raketový růst. A jestli něco opravdu jako běží v euroamerické civilizaci, tak to jsou technologie a výzkumy. Takže je možné, že přijde nějaký objev, který nás naopak katapultuje jedou úplně jiné roviny fungování. Hmm. Kde všude jste natáčeli? Už tady padlo několik zemí. Ano, Guatemala, Honduras, Mexiko, Velikonoční ostrov, Chile, Rakousko, Česká republika, Ekvádor, Ukmene-Vauraný a plánujeme ještě přibližně 10 dalších zemí. Když se bavíme o těch zahraničních lokalitách, jedná se tedy o místa těch pradávných velkých civilizací. Jednak, ale jedná se i o místa, kde se třeba současné v úvozovkách domorodé nebo v úvozovkách primitivní civilizace setkávají s tou naší civilizací. Tam je nějaká interakce. A pak to jsou taky momenty, které se týkají toho, jak se ta naše civilizace proměňuje. Jestli můžu jenom jednu zmínku, uh -huh. například Vočnovská jízda králů, je poslední iniciační rituál v celé Evropě. Poslední platný iniciační rituál. A kdo tam byl a bavil se s těmi kluky, kteří tam jezdí na koních a vykřikují, tak jejich tátové a i ti chlapy to berou, že prostě dnes se stávám chlapem. A vždycky tam jedou jenom ti, kteří ten rok mají 18 let. Kdo to zmešká, tak už nikdy jízdu králu nepojede. A berou to ještě tak, anebo už se to proměnilo mm. ve folklor? Je to samozřejmě folklor, je to samozřejmě turistická záležitost, konec konců je na tím patronát UNESCO, ale pro ty lidi tam konkrétně, pro většinu z nich, to je právě toto, právě ten iniciační rituál. Viděl jsem ty otce, kteří u toho slzí, když ty kluky pouští, viděl jsem ty kluky, kteří večer mají trému a ráno prostě narostou a člověk si řekne, kurník ten kluk, který včera byl takový nejstej, tak teď tady jede středem vesnice a huláká si na starostu a prostě postaví si ho do pozoru, tak si řeknu, jo, toto je ono, tohle se děje. Toto je, já jsem velký milovník rituálu a mám pocit, že nám hrozně chybí v té Evropě, takže tady si říkám, to je ten moment, kdy ten kluk přejímá odpovědnost za sebe a za svět. A to má být, to má proběhnout. Těch civilizací je příliš mnoho. Jak si člověk jako dokumentarista, scénárista řekne, kam všude musí a co je opravdu tak nosné, že na tom celý ten dokument postaví. Tohle je jedna z věcí, kterou spolu neustále řešíme s profesorem Bartou. Co tam patří, co tam nepatří, co tam má být. A já jsem obrovský zastánce No, takhle jsem přesvědčen, že dokumentární film, který není autentický, tak je zbytečný. Ať se z něho udělá populárně naučné téma bezva, ať to je zapsáno v knize, ale prostě nemá to právo být dokumentárním filmem. Takže já nesmírně hledám a usiluji o to, abychom měli ty momenty autentické, aby pokud lidi mají obavy, abych točil vyplašený lidi. Pokud mají lidi cíl a představu, tak chci točit ty, kteří tím hoří. Prostě, aby to z nich šlo, aby tam ta informace takováhle byla. Nejenom tedy věcná, ale i emoční. A na druhou stranu, pochopitelně jsou určité situace a určité momenty, které nelze pominout a v tom filmu se nějakým způsobem musí objevit. A tohle to skládáme proti sobě, v tomhle tom ladíme celý ten film. Tím pádem rozhodně dojde k tomu, že pojedeme točit na x míst, kde to neklapne, kde se to nepovede, kde to nezajskří. Proto musíme točit na více místech, než kolik v tom filmu budou, protože prostě ty, co nezajskří, do filmu nepatří. Budoucí lokace? Budoucí lokace? Sibir, jestli to bude tedy Sibir nebo Kamčatka, to ještě není jisté. Rozhodně Srbsko. V Evropě tady rozhodně bych chtěl do Tunisu. Důležitý je Egypt. To jsou ty, které bych zatím prozradil. Máme ještě některé v plánu, ale tam je to velmi křehké a tam bych to nechtěl začít. To začítnout. vypadá, že budete objímat celý svět. Jo, v podstatě, že toto, to berete po těch kontinentech. Ano, ano. a ono do jisté míry i pro mě, mě to když přestává bavit cestovat po světě, točit cestopisný filmy nebo točit filmy po světě, tak i pro mě to je takový jako do jisté míry rozloučení s tím oborem nebo s tím tématem. A co bude dál? to já nevím. já nevím, ale... No moment, když už teď víte, že to je rozloučení s tím oborem, tak už musíte vědět, který je ten další směr. No to, to nemusím, to si myslíte vy. ono to je, ono to dohořívá tohleto. A nejenom ve mně, ale prostě i tak vůbec. Já, já když jsem začal před těma 25 rokama točit svět, nebo natáčet o světě. Vznikla kamera inkognita. přesně tak, směrkem náplavou založená. Tak ten svět se měnil, ale člověk, když tam přijel, tak vstupoval do kontaktu s těmi místními lidmi a taky těch nepopsaných míst v hlavách tady v Evropě nebo v naší zemi, nebo v zemích, do kterých se ty moje filmy kdy dostaly, tak těch nepopsaných míst byla spousta a ty hlavy byly otevřené. Hmm. A v dnešní době se ty hlavy zavírají a zavírají se na všech frontách. Když člověk odjede prostě točit Indiány Vaurany do Amazonie, kde tam přijede 100 turistů za rok a ti Indiáni se rozhodli, že se promění v turistické centrum, protože mají strach jednak z nekontaktované části svého kmene, kde, která je zabíjí, jednak z těžařů, kteří je zabíjí nebo ohrožují. A teď tam teda přijíždíme my, jakože posílit tu jejich pozici toho turismu a točit si taky o tom, jak právě na tomto rozcestí civilizací bojují. Oni si nechají zaplatit fakt obrovský balík peněz a dva dny před odletem přijdou a řeknou, my chceme 32 tisíc dolarů. A řeknu, chlapi, co jste se zbláznili. My jsme to? z Česka. <laughs> Ale vůbec to je úplně BBC. jedno. No. Pochybuju, že i BBC by tam měla na hotovosti 32 000 dolarů. A oni vůbec netuší, co to je za částku. Kdybych. Oni tak stejně mohli říct 5000 dolarů nebo 150 000 dolarů. Pro ně to je úplně imaginární číslo, ale mají pocit, že si musí říct o peníze, jinak jsou hloupí. A toto se odehrává na celém světě. Tam najednou se z toho všeho stává takový uzavřený biznis a už se na sebe koukají přes takovou průsvitnou blánu bubliny, že prostě ty jsi turista, ty platíš, ty seš filmář, ty platíš víc, ty seš cizinec, tak jsi asi hlupák, ale my se o tebe nějak postaráme. Známko. A koukáme tak, ale i my Češi na cizince. Ono to fakt funguje celosvětově a já toto nemám chuť točit. Já to vidím jinak. Já tomu rozumím. Dalo by se říci, že teď vlastně s profesorem Bartou točíte jakousi zprávu o současném světě. Jste si toho vědom? Do jisté míry ano, ale je samozřejmě subjektizovaná zkušenostmi a vzděláním a prací profesora Barty a magistra Horkého. <laughs> <laughs> Bavili jsme se vlastně o tom, že nejste žádný apokalyptik. Mm -hmm. Profesor Barta rozhodně není apokalyptik. Bude v tom filmu jenom... Dokumentování toho současného stavu, nebo bude i trošku vizionářský v tom, že třeba naznačíte, kterým směrem bychom mohli kráčet, Určitě abychom musí, to tady nemuseli úplně zabalit? Musí jednoznačně, musí ne, to, to je důvod, proč ten film dělat. To je motor, proč vůbec na něm pracovat, proč o něj usilovat. To je právě hrozně důležitá věc. Mě nechceme udělat film, který ukáže, kde všude to je v pytli a lidi budou odcházet z depresí prostě domů a říkat si, tak je to zabitý, zabalíme je to, to, je konec. Přesně, vůbec ne, naopak. Ale jsou to takové věci, Ono už teď můžu říkat jako základní rady, je to neskutečně banální a lidi se budou chechtat, no to ten horký musel teda přemýšlet, že jako nej, ne, nejdůležitější rady vymyslí moje hlava. Že když jsem na tom špatně, tak ta pomocná ruka, která mi pomůže, je na konci mého ramene. My jsme si strašně zvykli, že to musí řešit vláda, to musí řešit nějaký sociální systém, za to může někdo jiný, že já se mám blbě, tak je ke mně svět nespravedlivý. No prdlajs, to je úplně jinak. Když člověk pojede do Ázie, do primitivnějších zemí, ti lidi se musí o sebe postarat a tím pádem jednak jsou hrdí, když se jim daří, že to je jejich práce, ale taky ví, že když se jim nedaří, tak to je taky jejich práce a musí s tím něco udělat. A na to se v euroamerickém světě zapomíná. No, my jsme možná zapomněli i na nějaké vnímání jakési komunity, protože my jsme hodně singulárové a ty kariéry si budujeme každý taky nějak po svém. To v tom taky musí hrát. Ale nejde? já myslím, že to pomalu už se začíná zlepšovat. To zase je právě jedna z věcí, co mi mílo na hradě ukázalo ve velmi pozitivním světle, že na jednu stranu jsme nesmírně atomizovaná společnost, mezi tím někde pobíhají skupiny lidí, na Facebooku, které jsou až jako vystrašeně semknuté, kde si navzájem chválí svoje identické názory a nenávistně plivají po všech, kdo si myslí trošičku něco jiného. Ale paralelně s tím vznikají různé stolní společnosti, kde se lidé scházejí a vyměňují si informace, názory, vznikají divadelní spolky. On ten komunitní svět začíná vznikat a to je další velmi dobrá zpráva o té naší civilizaci, že to není právě všechno v pytli. Akorát to není tolik vidět, ono to je tak jako podhlední. Bubláto. Bublá Sám to otevřel, to. Pěkné téma. Jo, jo. Mí, mí, mídlo, mídlo, mídlo na hradě, dokumentarista Petr Horky je dnes hostem. Je to je zvláštní, protože když si člověk zadá vaše jméno do vyhledávače, tak to je první. Ten happening, jo, jo. který se vlastně nikdy neuskutečnil, aho, aho. tak ten vlastně. A hned druhé bude modří, už vědí, co to <laughs> Dodnes mám to tričko. Chtěla bych se zeptat, co z toho všeho. Nechci to nějak komentovat na všech možných rovinách, ale co, co z toho všeho pro vás je vlastně tím největším poučením? První věc byla, já to zkusím zestručnit na dva, možná tři momenty. Jeden z nich, já jsem byl fakt do poslední chvíle přesvědčen, že to bez problémů proběhne a že to bude vlastně win-win situace pro všechny zúčastněné. Že když mluvčí ovčáček řekne, Mejdan na hradě si může udělat každý, vy zažádáte, takže to bude. Přesně tak, protože i nejen co pro mluvčího, ale pro prezidenta jejich kancelář, to je ukázka, co se od nás ozývá, to taky platí. Takže mě překvapilo, že to nenechali proběhnout. Já jsem na začátku řekl, že smyslem akce je zjistit, jestli na hradě jsou papaláši nebo ne. A to, že je zase uskuteční nebo neuskuteční mílo na hradě, byla vlastně sekundární věc. Takže ten projekt jako takový svoji úlohu splnil. Pro mě to podstatné je vlastně určitá pozitivní zpráva o politické atmosféře u nás. Protože si myslím, že jen pár set kilometrů na Balkán, třeba bych velmi rychle nečekaně někde dostal po ústech, by mě zmátili někde. by vás přejelo auto. Přesně tak. Nebo by začal vyhrožovat mé ženě, mým dětem. Nic z toho se nestalo. Mohu tady prohlásit, ani v nejmenším jsem nebyl konfrontován s jakýmikoliv výhruškami. Což považuji za velmi dobrou zprávu. Na to, jak mladá je naše demokracie, jak mladý je náš svobodný politický diskus. Další nesmírně pozitivní zpráva pro mě je, že vzniklo na Facebooku prostě partička mídlo na hradě, kde bylo vinu chvíli 5000 lidí nebo 4998 a tam se nehádalo. Tam se prostě nehejtovalo, to fungovalo, to byla kooperativní skupina. A když se tam nějaký hejter objevil, tak si to s ním v normálně ta parta vyřídila sama a zase ne tím, že by ho, mu ho urážela, ale tím, že jenom popsala některé informace, že ho sama usvědčila z jeho lží. Takže to, že se na Facebooku sejde pět tisíc kooperujících Čechů, je pro mě taky jako naprosto fantastická hmm. pozitivní zpráva. A spíš jenom jsem takový jako zaskočený, že si prostě na tom hradě střelili z mého úhlu pohledu vlastní gól. <laughs> Překvapilo vás, kolik lidí vlastně se jo. vám hlásilo ve v smyslu, že přijdou a vystoupí veřejně na té akci a promluví tady o tom a tady o tom a, kolik lidí vlastně se do toho chtělo aktivně zapojit. Mě celé nesmírně překvapilo, jak to narostlo. Já když jsem to ten večer spouštěl, když jsem v televizi uviděl tu reportáž, kde pan Ovčáček říkal, tak však každý může, každý si to může pronajmout tady jižní zahrady Pražského hradu, tak jsem si říkal, to nás bude 100 kamarádů, 50 kamarádů, který ukecám, utratíme nesmyslný peníze, narazíme si bečku, nafotíme se a bude z toho vyrál na Facebooku. A to, do druhého dne nás bylo do 400 za poměrně krátkou dobu 5000, že jsme přes noc vybrali půl milionu korun na startovači. To prostě jsou pro mě neuvěřitelné zkušenosti a Ono to totiž z opačného konce potkává i tu civilizaci a ten vývoj, že vlastně uvnitř naší společnosti evidentně nastává obrovské pnutí. Je tady velké množství lidí, kteří jsou naštvaní a chtějí, aby něco bylo jinak. A to je důležitá zpráva podle mě úplně pro všechny a pro politiky ho zvlášť. O jaké přednášky jsme přišli? <laughs> <laughs> teď nerozumím. No, ne, tam měli vystupovat různí lidé. Já, já vím minimálně jo. o dvou, kteří říkali, tak já budu u toho Petra Horkého na tom hradě vystupovat tady. Já už se na to připravuji a teď bylo vidět, se na to těší. Ano, a říkal jsem si, ano. tak, tak co, co všechno bych tam vlastně bývala ten, mohla slyšet. Ten program byl připravený parádní a jestli mě něco mrzí, takže neproběhl. Ale musím říct, že jsem z několika pochybných zdrojů byl uh, jakoby konfrontován s určitým tlakem, abych zveřejnil jména těch lidí a to nechci. Mm. Takže spíš si myslím, že někdy. Uh, uděláme sborník, kde třeba tady ty přednášky budou. Nebo uděláme prostě přednáškový den, kde ti lidé promluví, kdo budou chtít, ale nechtěl bych z nich dělat najednou jakési politické aktivisty, když ani já nejsem. Já jsem to vůbec nedělal jako z politického důvodu. Já jsem to dělal, protože mě prostě zajímalo, jestli si ten hrad můžeme pronajmout nebo ne, když to říkají. No a už to víme. <laughs> už to víme. <laughs> Dokumentarista Petr Horký byl dnes hostem radiožurnálu. Děkuji za jasně formulované názory, za váš čas, ať se vám daří. Děkuji pěkně, ať se daří vám i posluchač. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko Odebírat. Děkujeme.